Ahoj, já vás vítám u dubnového přečtena. V první řadě doufám, že to světlo vydrží tak, jak teď momentálně je, protože venku se tak nějak podivně honí mraky, vypadá to, že každou chvíli začne pršet. A já si nejsem úplně jistá, jestli mám rozsvěcet nebo ne, protože ještě by mělo být vidět nějakou dobu, ale to počasí mi trošku kazí plány. Každopádně zatím to takhle nechám a uvidíme, jak to dopadne. A teď k tomu, co jsem zvládla v dubnu přečíst. Pro mě je to dubnové přečteno trošku speciální v tom, že jsem plnila výzvu barevné čtení od Ondry alias Incognito Reader a mě tahle ta výzva strašně baví. Plnila jsem ji už v loňském roce a spočívá v tom, že si knížky vybíráte na základě vylosovaných barev. V letošním roce to byl trošku větší bank, protože jsme to zkoušeli poprvé, ale letos to dostalo trošku pevnější řád a v podstatě každý dubnový pátek se losovala trojice barev, na základě kterých my jsme potom v tom následujícím týdnu četli knížky. A občas to byl docela oříšek, protože najít k některým barvám knížky, které by k ním seděly, to bylo vážně hodně komplikované. Z většiny se mi to povedlo, nesplnila jsem všechny barvy, ale i tak si myslím, že jsem toho přečetla poměrně hodně, těch knížek je 11, o jedné z nich mluvit nebudu, protože to byla věc na posudek a já o posudkových knížkách v podstatě nikdy nemluvím a můžeme se rovnou podívat na těch zbývajících 10. V prvním týdnu téhleté výzvy barevné čtení byla vylosovaná trojice barev tmavě modrá, tmavě zelená a růžová. Já jsem se rozhodla jako první sáhnout po té tmavě modré, byť jsem nenašla úplně přesný odstín, který byl vylosovaný, ale říkala jsem si, OK, vyberu z knihovny něco, co jsem nečetla a co má zhruba přibližně stejnou barvu a vzala jsem si román Ztracené světlo. Tohle je jedna z mála knížek, které najdete u mě v knihovničce, které jsem si koupila takřka výhradně na základě obálky. Ta kniha mi tady leží už nějakých 5 let, pokud se nepletu. Nebyla jsem schopná se k ní dostat, ale tehdy mě v obchodě strašně zaujala, protože ta obálka je nádherná a teď jsem si řekla, že i když odstínem neodpovídá úplně stoprocentně, takže ji vyzkouším, protože je přece jenom relativně tmavě modrá barva to je, tak proč ne? Vy v tomhle románu můžete sledovat příběh Gabriela a Lucy, kteří mají naprosto osudový vztah, který se na něj hodně podepíše, ale je to vztah velmi komplikovaný. Seznámí se spolu 11. září 2001, to znamená v den útoku na dvojčata v New Yorku, a tenhle ten den se pro ně stane osudovým v tom, že jednak se odehraje ta obrovská katastrofa, na kterou jsme dodneška nezapomněli, jednak oni se poprvé políbí. V zápětí se ale jejich cesty rozejdou, protože Gabriel se rozhodne vrátit ke své bývalé přítelkyni, no a Lucy zůstane sama, možná randí s nějakými dalšími kluky. Každopádně jejich cesty se po nějaké době opět střetnou a v tu chvíli už začnou vztah. Ale je to vztah, který je extrémně komplikovaný, protože oni dva jsou v mnoha věcech velmi nekompatibilní a přestože si rozumí a jejich vztah do určité míry klape, tak jsou určité momenty, ve kterých mají tendenci upřednostňovat sami sebe. Především Gabriel je v tomhletom ohledu obrovským sobcem a nebere na Lucy příliš velké ohledy a tak je jasné, že ten jejich vztah nebude snadný, bude komplikovaný a bude mít před sebou celou řadu překážek. Tenhle ten román je vyprávěn víceméně retrospektivně, je to vyprávění Lucy, ve kterém ona popisuje, jak si jejich vztah pamatuje, líčí všechny různé osudové momenty, které je spojily, které se odehrály ve chvíli, kdy byly spolu, ale stejně tak popisuje svůj život bez Gabriela, protože v určitém momentě se ty jejich osudy rozcházely, pak se zase spojovaly. Jak říkám, ten jejich vztah je velmi komplikovaný. Celé je to v podstatě jenom o tom, jak se Lucy snaží srovnat sama se sebou a s tím, co pro ní Gabe vlastně znamená, co by pro ní potenciálně znamenat mohl a co to může znamenat i pro její další život. Protože ve chvíli, kdy je s ním, tak je někým, ve chvíli, kdy s ním není, tak je vlastně tak trošku někým jiným a ona musí pochopit, kým je, kým ve skutečnosti chce být, co od života čeká a musí nějakým způsobem dospět. V rámci toho románu se hodně řeší kariéra, řeší se tam sny, řeší se tam právo na nějaké sebeurčení a přestože ten milostný vztah mezi Lucy a Gabrielem hraje poměrně zásadní úlohu, tak bych tuhle knížku určitě neoznačila za nějakou velkou romantiku nebo milostný román. Samozřejmě ta romantická linka tam je a je důležitá, ale mnohem víc tam rezonují různá společenská témata, otázky vztahů k sama k sobě, otázky vzájemných mezi
přátelských vztahů jako takových, protože každá z těch postav, která se tam mihne, nějakým způsobem něco řeší, nějakým způsobem se vyrovnává především sama se sebou a v důsledku toho potom můžou vznikat konflikty nebo celkově v důsledku toho se potom ten děj nějakým způsobem odvíjí. Je to napsáno takovým extrémně poetickým jazykem, který ale zůstává velmi čtivý, protože autorka jako kdyby vybrousila každou větu k takové dokonalosti, že v ní ani jedno slovo nechybí, ani jedno slovo nepřebývá. Je to v podstatě poměrně úsporné vyprávění, ale i přes tu úspornost si zachovává obrovskou poetičnost a strašně dobře se čte. Navíc ta knížka má hodně krátké kapitoly, takže ji zvládnete přelouskat vcelku rychle a je to takové milé pohlazení po duši, protože byť to není úplně pozitivní, tak je tam spousta krásných myšlenek, nad kterými stojí za to se zamyslet a třeba po dočtení téhleté knížky nebo i v průběhu čtení budete mít tendenci trošku uvažovat o vlastním životě, snažit se zamyslet nad tím, co pro vás je nebo není důležité a myslím si, že je fajn, když literatura k něčemu podobnému podnítí. Takže já za sebe můžu Ztracené světlo vřele doporučit. Jako další tady mám růžovou knížku a to román Lovely War, který mě zaujal už před hodně dlouhou dobou, když o něm mluvila Kája z Penny and Books a to hlavně tím, o čem je. On je to v podstatě historický román, který má ale další přidanou rovinu a sice tu, že v něm vystupují antičtí bohové, kteří ten příběh vyprávějí. Hlavní vypravěčkou je bohyně Afrodite, která líčí jeden z nejkrásnějších milostných příběhů, který kdy měla tu šanci usnovat. Popisuje osudy dvou lidí, kterým pomohla dát se dohromady, respektive v rámci toho románu můžete sledovat dvě poměrně výrazné dvojce. Každá z nich má určité problémy, jsou trošku nesymetrické, je jasné, že ten jejich vztah bude nějakým způsobem komplikovaný a celé se to odehrává na pozadí první světové války. Ten román se odehrává vlastně ve dvou časových rovinách. Ta první, větší a zásadnější je právě první světová válka, ve které dochází k těm milostným příběhům, které následně Afrodité líčí. Ta druhá časová rovina je potom druhá světová válka, kdy je bohyně Afrodité přistižena svým manželem Hefajstem se svým milencem, bohem Áresem, no a Hefajstos se rozhodne jí soudit za nevěru. Ovšem ona si vyprosí, aby v rámci toho soudu mohla převyprávět právě nejkrásnější milostný příběh, se kterým se kdy střetla. No a následně se rozehrává ten děj, který je posazený o nějakých 25 let zpátky a vy se dostáváte do let 1917, 1918 a můžete sledovat jednak ty dvě ústřední dvojce, u nich se rodí velmi silný vztah a jednak i první světovou válku jako takovou. Afrodite není jedinou vypravěčkou toho příběhu, ona si totiž v rámci obhajoby povolává další bohy, aby i oni vydali svědectví, takže kromě ní promlouvá ještě Apollon, Ares a Hades, tedy bůh podsvětí, bůh umění, zdraví a toho všeho a bůh války. A každý z nich má konkrétní perspektivu a konkrétní přínos pro ten příběh. Apollon se tam objevuje proto, že jeden z hlavních hrdinů je muzikantem a to velmi dobrým muzikantem. Apollon jako patron umění pochopitelně k těm jeho schopnostem má hodně co říct. Proč tam vypráví Ares, tak to je celkem logické, nacházíme se v době první světové války a on jako bůh války do toho má hodně co mluvit. No a ohledně Háda si to nejspíš taky domyslíte, protože Hades jako bůh podsvětí a bůh smrti má s válkou hodně co dočinění, protože válka má hodně obětí, které následně skončí u něj. Každý z těch bohů vypráví trošku jiným způsobem, takže byť na začátku kapitoly máte vždycky uvedeno, který z nich v tu chvíli vypráví, dokážete to rozlišit i bez toho, protože Afrodite je v podstatě velmi romantická, klade důraz na tu milostnou linku, protože ten milostný příběh je pro ní stěžejní. Apollon je extrémně poetický, takže vy můžete vidět tu jeho vášeň a zapálení pro umění. Ares je naopak spíš takový striktní,
se vším je rychle hotový, s ničím se nemaže a všechno popisuje spíš objektivně a bez snahy o jakékoliv pozlátko nebo zkreslování toho, co to válka vlastně znamená. No a Hades ten je tak nějak melancholický a nahlíží na celou tu situaci skoro až se sarkazmem, s takovou jakoby odemočněností, protože tím, že se se smrtí setkává na denním pořádku, tak ho vlastně až tak výrazně nepřekvapuje, neovlivňuje a on nemá tendenci se nad ní nějak dohloubky zamýšlet. Na tom románu je strašně zajímavé to, že je to prolnutí mnoha různých žánrů. Máte tam tu romantiku, zároveň je to ale velmi dobrý historický román a je tam i určitý fantasy prvek díky tomu, že tam máte vyprávění těch antických bohů, kteří nějakým způsobem zasahují do dění v našem světě. A já oceňuju, že autorka si v rámci těch historických reálií skutečně dala práci s tím si všechno nastudovat. Na konci toho románu je potom doslov, ve kterém jsou vysvětleny různé pasáže, odkud ona čerpala, jaké zdroje využila, jsou tam uvedeny na pravou míru některé okolnosti a spousta osobností, které se v tom románu mihnou, mají skutečně reálný předobraz a byly to existující lidé, kteří ve své době žili, kteří tu první světovou válku prožili a kteří by o ní potenciálně i mohli vyprávět. Zároveň je v tom románu spousta kontrastů, protože tam můžete sledovat tu milostnou linku a tu krásu toho neskaženého romantického vztahu a v kontrastu k tomu tam je všechna ta špína těch zákopů, každodenní nebezpečí, to, že ti lidé jsou odkázáni pouze sami na sebe, nemají před tou válkou kam utéct, jsou neustále vystavováni riziku smrti a musí se s tím nějak vypořádat a popasovat. V rámci toho románu je vlastně hodně silná i nějaká psychologická linka úvah těch jednotlivých hrdinů, protože každá z těch čtyř postav se s válkou vyrovnává po svém a svým způsobem. Je to i proto, že každá z těch čtyř postav má v rámci té válečné mašinérie trošku jiné postavení a jiné místo a tím pádem i ty dopady války na ní jsou trošku jiné. Všichni se ale musí smířit s tím, že okolo nich umírají lidé, že jejich přátelé přicházejí o život, že válka je připravuje o všechny jistoty, které kdy měli a kterým věřili a je to obrovský zásah pro jejich psychiku. Tím pádem, pokud na začátku jsou někým, tak na konci jsou už někým úplně jiným, protože nikdo nemůže z té války vyjít nezměněn. Já jsem tu knížku četla v angličtině, protože v češtině zatím nevyšla a jestli vyjde, tak to nemám nejmenší ponětí. Docela bych si přála, aby se to stalo, protože tahle knížka si určitě zaslouží mnohem víc čtenářů u nás, než kolik má vzhledem k té angličtině. Ale předem upozorňuju, že to není úplně jednoduchá angličtina. Nemyslím tím, že by byla nějak extrémně těžká, to určitě ne, ale zároveň to není něco, co byste měli číst, pokud se čtením v angličtině teprve začínáte a nemáte žádné zvláštní zkušenosti, protože autorka si s tím jazykem hodně hraje, uspůsobuje vyprávění tomu konkrétnímu vypravěči, umí být poetická, umí být drsná, umí do toho vetknout všechny možné pocity a občas je ta angličtina vážně náročnější. Tím pádem, pokud máte s čtením v originále zkušenosti, baví vás to, nevadí vám to, tak určitě tuhletu knížku zkuste, protože si myslím, že za to stojí. Pokud je pro vás čtení v angličtině něčím obtížným, tak tuhletu knížku můžete vyzkoušet, ale ta angličtina není úplně banální a není úplně jednoduchá, takže pozor na to. Pak přišla na řadu ještě jedna růžová knížka a to Život po francouzsku. Takhle zepředu ta obálka působí jako černá, když to takhle otočím, tak je růžová a stejně tak je ta knížka růžová i pod přebalem. Navíc já jsem si tuhle knížku i zařadila mezi 12 knih, které chci v letošním roce přečíst, takže se mi to i docela hodilo. A to je takový velmi typický francouzský román. Francouzská literatura má určitá specifika, mám pocit, že pokud ji máte podrobněji nastudovanou, tak ten vyprávěcí styl, který mají autoři z frankofonního světa tendenci používat, dokážete odlišit, protože on je v něčem strašně specifický a tenhle ten román pro mě byl typicky francouzský, i když nedokážu úplně přesně říct v čem. Ono je to tím, že jak já mám francouzštinu vystudovanou a mám těch francouzských románů načtené mraky, tak to z toho prostě cítím, pokud nemáte francouzské literatury načteno až tolik, tak to možná neucítíte a není to špatně, pro mě to nicméně byl typický zástupce frankofonní literatury. Vy tady můžete sledovat hlavního hrdinu Paula, který je tak trošku příslušníkem ztracené generace druhé poloviny 20. století. A na pozadí jeho života se odehrávají dějiny francouzské páté republiky, které se velmi silně podepisují na tom,
co on dělá, jak se cítí a jakým způsobem prožívá svůj život. Dalo by se skoro říct, že ten jeho život je možná až v kontrastu s tím, co se děje ve společnosti, a zase naopak v jiných místech poměrně přesně kopíruje to, co se ve společnosti děje. Vy sledujete Paulův život od jeho dětství až do stáří a začínáte v momentě, kdy mu umírá brat. V tu chvíli on se neplánovaně stane jedináčkem a najednou jako by měl zaujmout místo svého bratra v rámci té rodiny, ale zároveň si uvědomoval, že nic takového není možné. A jak sám vypravěč a vlastně hlavní hrdina, který vypravěčem je, podotýká, tak jeho rodina už po tom, co jeho bratr zemře, nikdy nebude stejná jako dřív. Ani on už nemůže být stejný jako dřív a podepisuje se to na něm nejrůznějšími způsoby. Především v tom, že v něčem je typickým zástupcem své třídy a své generace a v něčem se naprosto vymyká. Dalo by se říci, že v tom románu pozorujete osudy člověka, který nemá žádné ambice, nemá žádné cíle, v podstatě nemá ani žádná přání a nechává život okolo sebe tak nějak plynout a čeká, co se z toho vyvine. Prakticky nikdy není schopen vyvinout jakoukoliv iniciativu a pokud nějakou vyvíjí, tak je to spíš na nátlak okolí nebo na přání okolí, nikoliv proto, že by on byl bytostně přesvědčen, že něco takového udělat musí. Zároveň se zdá, že cokoliv se okolo něj děje a může to být třeba různá šťastná náhoda, nešťastná náhoda, všechny možné pozitivní i negativní okolnosti, mu jen tak sami od sebe padají do klína. On se nemusí vůbec snažit, aby se cokoliv kolem něj dělo, on v podstatě jenom tak proplouvá a ty věci se dějí mimo děk. Je to strašně vidět na tom, jak je popsána jeho kariéra, konec konců i na tom, jak je popsán jeho manželský život, protože celá jeho existence je takovým souborem všech možných paradoxů a chtělo by se říct třeba až divností, protože neodpovídají úplně tomu, co by čtenář a potenciálně vlastně člověk očekával od muže jeho postavení. Autor tady vědomně pracuje s tím, že očekávání a realita se dostávají do střetu a většinou ta očekávání nejsou naplněna, protože ta realita se odvine úplně jiným směrem. Je to napsáno vlastně poměrně čtivě, byť na tom začátku je to trošičku zmatené a chaotické, protože autor tam skáče z místa na místo, nedrží se úplně nějaké linie vyprávění, tím pádem ta kompozice je trošku komplikovanější a musíte se na to čtení více soustředit. Potom o, dejme tomu, nějaké třetiny, zhruba od chvíle, kdy se seznamujete s hrdinovou manželkou, už to vyprávění získává víceméně lineární charakter a následně už se odvíjí chronologicky, takže celkem dobře chápete, co s čím souvisí a proč. V té první třetině se v tom možná budete lehce ztrácet, dá se tam vždycky nějaká ta souvislost a nějaké to pojítko najít, to ne, že ne, jenom je potřeba se na to trošku víc soustředit, protože zejména pasáže, které popisují hrdinovo dětství a rané mládí, jsou v tomhle ohledu trošičku zmatečné. Zároveň, jak už jsem říkala, tak se to celé odehrává na pozadí dějin 5. francouzské republiky. Ten román mapuje v podstatě celou druhou polovinu 20. století a je rozdělen do částí podle francouzských prezidentů, kteří jsou v tom konkrétním roce, respektive v tom konkrétním období v úřadě. Každý z těch prezidentů je něčím specifický a dalo by se říci, že Paulovy osudy tak nějak kopírují osudy Francie jako takové. Ve chvíli, kdy je v země na vzestupu, tak on potenciálně je na tom vzestupu taky. Ve chvíli, kdy se Francie bouří, tak on potenciálně hledá sám sebe a buď se bouří taky, nebo naopak zůstává pěkně uklizený někde v koutku a nezapojuje se. A vlastně veškerá ta jeho aktivita se buď odvíjí v souladu s francouzskými dějinami nebo v kontrastu k ní. Je to knížka, která je v něčem extrémně specifická. Jsem si celkem jistá, že nesedne úplně každému, ale pokud máte francouzskou literaturu rádi, nevadí vám trošku obšírnější styl vyprávění, protože ten román je z většiny složený z nějakých popisů a chcete pocítit atmosféru Francie druhé poloviny 20. století, tak tohleto je vlastně poměrně vypovídající obrázek. Zároveň, pokud už jste od autora třeba něco četli a ten jeho styl se vám líbil, tak je velká šance, že vám sedne i tohleto, protože ten styl se nijak zvlášť nemění. Autor v podstatě píše pořád tak nějak poeticky, ale stručně a výstižně zároveň, takže byť je to místy trošku mnohomluvné, tak nemáte pocit, že by mluvil až tak moc, že by to bylo nesnesitelné.
Sama za sebe knížku určitě doporučuju a předpokládám, že někdy v budoucnu se pustím i do dalších autorových knížek, buď v originále, a nebo pokud něco z toho vyjde u nás v překladu, tak třeba i v češtině. Třetí barvou pro ten první týden byla tmavě zelená, nicméně k té já jsem se nakonec nedostala, respektive nedostala jsem se k ní v tomhletom konkrétním prvním dubnovém týdnu, takže o té knížce, kterou jsem si s touhle barvou spojila dodatečně, se budeme bavit teprve později a můžeme se přesunout k tomu, co bylo losováno v rámci druhého. To byla vylosovaná trojice barev svítivě zelená, oranžová a béžová nebo světle hnědá. Ono se to dost těžko určovalo, takže já jsem zase zapátrala v knihovničce a první, co jsem vytáhla, bylo Ten, kdo stojí v koutě. Tohle je knížka, která mi už doma taky leží strašně dlouho, řekla bych, že několik let. A já jsem se na ní chystala možná tak od doby, kdy vyšel ten film, a to je třeba 15 let zpátky, pokud se nepletu. Možná i víc. Tím pádem jsem si řekla, že už je skutečně nejvyšší čas a do knížky jsem se pustila. Vy tady můžete sledovat osudy Charlieho, což je čerstvý středoškolák, který se snaží najít sám sebe, a všechno, co se mu děje, vy sledujete prostřednictvím dopisů, které píše anonymnímu neznámému příteli. Vy nevíte, komu ty dopisy vlastně píše, a v rámci toho románu se to vůbec nedozvíte, nicméně ona ta epistolární forma je poměrně výstižná, protože dokáže velmi dobře zachytit pocity toho puberťáka, o kterých by jinak nebyl schopen mluvit, a to, že adresát je anonym, je vlastně úplně jedno. Charlie je coby postava hodně specifický, protože jakoby mezi svoje vrstevníky tak úplně nezapadal. Má jiný styl humoru, v mnoha ohledech působí starší a výjimečný, má něco, čemu by se dalo možná říci autistické sklony, protože má tendenci věci brát spíš doslova, než v nějakých přenesených významech, má tendenci občas dělat věci zbytečně na rovinu, i když se to nehodí. Lhaní mu není vlastní, mnohem spíš řekne naplno pravdu a neřeší důsledky, a dalo by se říci, že mu chybí určitá citová nebo vztahová inteligence. Ne, že by ji úplně postrádal, ale v některých momentech je vidět, že to pro něj není to nejzásadnější a že mu třeba ani nedochází, že některými svými činy může lidem okolo sebe ubližovat. Ten román nemá vlastně žádný zvláštní děj, protože vy tam sledujete to, jakým způsobem Charlie proplouvá prvním ročníkem střední školy a jak komplikované to pro něj je, protože je prostě výjimečný, je jiný a nehodí se mezi svoje vrstevníky. To ostatně vede k tomu, že si najde přátele ve vyšším ročníku, v podstatě se skamarádí s partičkou maturantů, se kterými následně tráví čas a kteří ho velmi silně ovlivňují. V rámci toho románu vy můžete sledovat primárně to, jak on se vyvíjí a proměňuje a jak se z takového zakřeknutého chlapce, který neví, co sám se sebou, postupně stává relativně sebevědomý puberťák, který možná pořád ještě úplně neví, co se sebou, ale minimálně si je jistý směrem, kterým by měl jít. V rámci toho románu se řeší ohromná spousta velmi důležitých společenských otázek, které byly asi nejvíc palčivé v době vzniku toho románu a v době, kdy se to odehrává, protože to je zasazeno na začátek 90. let. Já mám pocit, že ta knížka v originále vyšla na samém sklonku toho milénia, roce 98-9, tak nějak. Takže svým způsobem to dobově odpovídá. Nicméně většina těch problémů je nadčasová a potkáváme se s nimi i dneska. Můžete tam vidět způsob, jakým se mládež staví ke drogám, k dalším návykovým látkám, jako je alkohol, cigarety. Můžete tam sledovat domácí násilí, zneužívání, komplikované rodinné vztahy, taky homosexualitu, která na začátku těch 90. let není úplně kladně přijímána, protože pořád je to, nechci říct něco úplně nového, ono to jakoby není nové, homosexualita to byla vždycky, ale v rámci společnosti je to pořád ještě něco, co je víceméně ostrakizováno, nikdo s tím není úplně smířen a nikdo nechce mít doma osobu, která by byla homosexuální. Tím pádem ty postavy, které tady jsou, nemyslím jenom Charlieho, ale myslím všechny okolo něj, se musí vyrovnávat s velmi komplikovanými životními situacemi, které pro ně jsou náročné a s nimiž se srovnat vyžaduje obrovské množství odvahy.
Charlie je v tomhle ohledu geniálním vypravěčem, protože on je vlastně tak nějak nezúčastněným pozorovatelem. Do spousty těch věcí se nezapojuje, jenom je sleduje a následně popisuje, jak na něj působí. Ovšem ty jeho soudy jsou, byť často krutě upřímné, velmi přesné a vy díky tomu dokážete snadno pochopit, čím si lidé okolo něj musí procházet, jaká traumata v sobě uzavírají a jak se to na nich podepisuje. Kniha je napsaná čtivě, přístupným jazykem. Autorovi se povedlo skvěle vystihnout, jak zhruba by mohl mluvit 15-letý puberťák a zároveň je vlastně na tom románu strašně vidět to, jakým způsobem se Charlie posouvá, jak dospívá a jak se proměňuje, protože ty jeho první dopisy, kterými celý ten román startuje, jsou spíš takové nesmělé pokusy, ve kterých si ještě není úplně jistý, jak by měl určité věci vyjádřit, ale čím dále pokračujete v tom románu, tím sofistikovanějšími se ty listy stávají a tím víc je jasné, že Charlie získává sebevědomí, že chápe, co dělá, dokáže už psát jiným a lepším způsobem, protože ví, jak na to. A ty dopisy velmi dobře reflektují proměnu jeho osobnosti. V něčem je možné, že vám ta knížka bude připadat, nechci říct, až zastaralá, ale trošičku retro, protože tím, že jsou to 90. léta, tak tam nemáme techniku, která je v dnešní době. Spousta věcí tam funguje jinak a je pro nás už jenom obtížně představitelná. Nicméně i tak si myslím, že to je knížka, kterou stojí za to si přečíst a která, byť je zasazena do doby před 30 lety, má i současné mladé generaci hodně co předat. Takže za sebe rozhodně doporučuji. U další knížky se nebudu zastavovat na moc dlouho, protože to je rereading a navíc druhý díl. Já jsem v rámci té světle hnědé, béžové sáhla po knize Apollonův pád, Temné proroctví. Takhle ta knížka nepůsobí světle hnědě, byť samozřejmě nějaká hnědá barva tam je, ale když sundám tu přebálku, tak můžete vidět, že ta knížka skutečně je hnědá, světle hnědá, tudíž se to dá jako tahle ta barva počítat. A já jsem si ji vzala primárně proto, že jsem se rozhodla tuto sérii v letošním roce dočíst a nejdřív jsem si chtěla zopakovat ty první dva díly, které už jsem v minulosti četla. Nebudu říkat, o čem tahle knížka je, abych vám nevyspoilerovala první díl, ale každopádně celá ta série vypráví o bohu Apollonovi, který se v důsledku svých činů znelíbil svému nebeskému otci Diovi, Zeus ho tedy svrhnul na zem, proměnil ho v obyčejného člověka, no a Apollon teď hledá cestu zpátky na Olymp. Aby se ale zase mohl stát nesmrtelným bohem, bude muset vykonat výpravu a postupně osvobodit jednotlivá proroctví, respektive orákula, která ta proroctví pronášejí, protože jenom díky tomu bude mít šanci dostat se až do Delf, porazit svého dávného nepřítele draka Pítona a potom si možná vyslouží, aby mu Zeus odpustil a vzal ho zpátky. V rámci toho románu vy potom sledujete jeho putování, to, jaká všechna nebezpečí ho potkávají a s čím se musí vyrovnávat. A já musím říct, že mám tuhle sérii ráda hlavně kvůli Apollonovi, který na jednu stranu je absolutně nesnesitelný spratek a naprosto chápete, proč Dio vylezl na nervy a svrhl ho z Olympu na zem. Na druhou stranu je to bůh, takže určitá míra arogance a nesnesitelnosti je u něj pochopitelná. Kdybyste žili stejně jako on několik tisíc let, tak se asi budete těžko smiřovat s tím, že najednou nemáte žádné schopnosti, že vás najednou nikdo neuctívá a že celý váš život se obrátil úplně vzhůru nohama. Na tom románu a celkově na té sérii je strašně hezky vidět, jak se Apollon vyvíjí a jak se z toho absolutně nesnesitelného parchanta stává někým, s kým byste byli i ochotni možná trávit čas. Samozřejmě spousta věcí je tam typický reordenovský rukopis. Autor má tendenci psát stejným způsobem, je to všechno podle určité šablony, která se v rámci těch románů pořád dokola opakuje, ale ono na druhou stranu to možná částečně čtete i právě proto, že čekáte, že nějaká takováhle šablonovitost tam bude a baví vás to. Já osobně mám prostě Reordena ráda, ty jeho knížky mě baví a doufám, že se mi podaří splnit to předsevzetí a tuhletu sérii v letošním roce dočíst. Pořád ještě mi chybí 3 díly, ale naštěstí se to čte celkem rychle, takže si myslím, že je slušná šance, že to do konce roku zvládnu. Pak přišla řada na knížku oranžovou a tou se pro mě stal Purpurový ibišek od Chimamandy Ngozi Adichiové.
což je autorka Amerikány, kterou jsem pořád ještě nečetla, ale máme ji doma. A já jsem si říkala, že bych stejně chtěla začít spíš tím jejím románovým debutem, což je právě Purpurový Ibišek. A tudíž, když to teď tak hezky barevně vyšlo, sáhla jsem po něm. V rámci té knížky se ocitáte v Nigérii a můžete tady sledovat osudy hlavní hrdinky Campbelly, která pochází z poměrně silně věřící katolické rodiny. A to náboženství v jejím životě hraje extrémně velkou úlohu. Její otec patří k extrémně věřícím lidem, zároveň k čelním představitelům své obce. A to všechno se na Campbelly, jejím bratrovi a její matce velmi výrazně podepisuje. Vy tady můžete sledovat zhruba jejich každodennost na pozadí nějakého většího politického dění v Nigérii, protože Nigérie v té době, kdy se román odehrává, je poměrně bouřlivou zemí, kde se hodně věcí mění, kde probíhá něco na způsob revoluce a nové se střetává se starým a nějakým způsobem se ty vlivy mísí a musí se vzájemně vyrovnávat. Stejně jako se mísí ty vlivy na kulturní úrovni, tak se mísí třeba i v rámci toho náboženství, protože samozřejmě, že máte v rámci Nigérie spoustu křesťanů, protože tam probíhají misionářské práce, jsou tam misionáři, kteří se snaží kristianizovat většinu té země, ale přesto tam je spousta lidí, kteří katolíky ani křesťany nejsou, vyznávají nějaké svoje, nechci říct přírodní náboženství, ale spíše tradiční nigerijské náboženství, které má jiné bohy a jiným způsobem je uctívá. A to je jeden z velkých střetů, který se v rámci toho románu řeší, protože Campbelly jako křesťanka s otcem, který je až ortodoxní, nemá prakticky šanci poznat kořeny své země, protože ty jsou spojeny právě s tím původním náboženstvím, ale otec se jí od nich snaží za každou cenu odtrhnout, protože nic než svoji pravdu neuznává. V rámci toho románu je hodně vidět, jak je to kulturně něco úplně odlišného, protože to, jakým způsobem jsou tady popisovány ženské osudy, je pro čtenáře z našeho kulturního ohledu prakticky nemyslitelné. A já musím přiznat, že se mi u toho občas vážně otevírala kudla v kapse, protože to, co tady je popisováno, jsou skoro až zvěrstva. Campbell žije v rodině, která má velmi dominantního otce, ten neuznává jinou pravdu než svoji a pokud se někdo vzepře tomu, v co on věří a co on káže, tak ho za to dokáže velmi přísně potrestat a vůbec neváhá lidem okolo sebe ubližovat, pokud to znamená, že jim tak dá najevo svoji převahu. Potom Campbelly odjede na návštěvu ke své tetě a tam zjistí, že to, co se děje u nich doma, vůbec nemá souvislost s náboženstvím, ale spíše s osobností jejího otce jako takovou, protože její teta je stejně jako oni křesťanka. Nicméně v rámci té domácnosti vládne velmi uvolněná atmosféra, všechno tam funguje úplně jinak, ti lidé se k sobě navzájem chovají jinak a tím pádem hlavní hrdinka vidí poprvé v životě ten ostrý střet toho, jaká realita může být a jaká u nich doma není. A nějaká snaha o to vymanit se z otcova vlivu a najít sama sebe je jedním z ústředních témat toho románu. Protože na začátku hrdinka prostě přijímá to, že její otec se chová nějakým způsobem a jejím hlavním cílem je se mu za každou cenu zavděčit. Vždycky ve chvíli, když projeví svou lásku někomu jinému, tak ona prostě jenom lituje, že nebyla tím, koho napadlo tohleto říct, protože potom by měl otec rád jí, pochválil by ji a ona strašně prahne potom, aby její otec miloval a neuvědomuje si tu ničivost toho jejich vztahu a celkově tu toxicitu těch vztahů a toho fungování jejich domácnosti. Spousta věcí v rámci toho románu je hodně k zamyšlení, protože ty mezilidské vztahy jsou tady vykresleny někdy až surově a v podstatě docela pěkně demonstrují nějakou tu žitou každodennost a to, jakým způsobem se Nigérie snaží přerodit. Dalo by se říci, že vlastně ta malá osobní historie té jedné rodiny a hlavní hrdinky tak nějak kopíruje cestu celé země a celého národa. Protože stejně jako se hlavní hrdinka snaží stát sama sebou a dobrat se nějaké osobní svobody, tak vlastně i ta země se snaží vyvázat z područí nějakých diktátorů a stát se co nejsvobodnější to půjde.
Ten román je extrémně čtivě napsaný, přestože ta témata, která se tam otevírají a řeší, jsou mnohdy dost náročná, tak je to napsáno lehkou rukou a vy nemáte problém se do toho začíst a nechat působit na sebe celou tu atmosféru té knihy. Navíc ty stránky velmi rychle ubíhají, autorka má talent výstižnou zkratkou popisovat charaktery, dokázat postihnout to, co je na nich nejdůležitější, abyste je pochopili, abyste věděli, proč jednají určitým způsobem a abyste získali co nejucelenější obrázek. Tím pádem já tuhletu knížku vřele doporučuju a jsem zvědavá i na další autorčiny počiny. V tuhle chvíli máme doma vlastně oba dva ty další romány, které zatím vyšly, takže určitě se do nich postupem času taky půjdu. No, to by byl konec 2. dubnového týdne další trojice barev. Tady jsem ji stihla kompletní a můžeme se přesunout k dalšímu losování na 3. dubnový týden, ze kterého vzešla světle modrá barva, žlutá barva a fialová barva. Já jsem z téhleté trojice nakonec reálně přečetla jenom jednu knížku, a to světle modrou, a byl to román Nikdo o tom nemluví. Tahleta knížka má nádhernou obálku, když mi na to přišlo, tak ji můžu brát jako modrou i jako fialovou, takže bych měla možná teoreticky splněné dvě barvy. Každopádně tahleta knížka pro mě byla velmi příjemným překvapením, byť já jsem tak trošku čekala, že se mi líbit bude, protože moje kamarádka ji loni označila za nejlepší knížku, kterou četla, a já jejímu literárnímu vkusu docela věřím, tudíž jsem byla zvědavá, jak mi to vyprávění sedne. V rámci tohle románu, i když těžko říct, jestli se to dá nazvat románem, je totiž velmi podstatná forma. Autorka se hodně zaměřuje na to, aby ta formální stránka byla stejně vypovídající jako ta obsahová, a tím pádem tohle je jeden z těch románů, u kterých já vím, že spoustě lidí nesedne už jen proto, jakým způsobem je napsaný. Ta kniha má dvě části a ve své podstatě vlastně dvě vyprávěcí roviny, které se od sebe liší a stojí v podstatě v poměrně ostrém kontrastu. Máte tam nějakou realitu sociálních sítí a máte tam nějakou skutečnost, jakože reálnou realitu, ve které někdo žije. Hlavní hrdinka je, dalo by se říci, na sociálních sítích víceméně závislá. Je to neodmyslitelná součást jejího života a vlastně si nedokáže představit existenci, která by mohla vypadat nějak jinak. Potom ale v určitý moment dojde ke střetu s realitou, která promění všechny možné perspektivy a její náhled na svět, a ona si najednou začne uvědomovat, že sítě nejsou všechno a že ta skutečnost je něco úplně jiného a ne všechno z toho, co reálně žijeme, je vhodné k prezentaci v rámci nějaké té virtuální reality na síti. Nedá se říct, že by první část byla výhradně o té existenci v rámci nějaké sociální sítě a druhá část výhradně o té žité skutečnosti, protože oni se navzájem prolínají, nicméně v té první polovině je ta rovina té virtuality výrazně silnější, kdežto v té druhé části je podstatnější a silnější ta rovina té skutečné reality. Celé je to navíc napsáno tak, že to té tematice sociálních sítí přímo nahrává. Ten román je vlastně složen z krátkých textíků, které jsou víceméně tematicky uzavřené, částečně vypointované. Hodně se to ukazuje především v té první části, která na první pohled působí jako snůška absolutních nesmyslů. Vy, když tu první část románu čtete, tak to jsou prostě jenom různá oznámení, která následují za sebou a zdánlivě spolu vůbec nesouvisí. Autorka tímhletím stylem vlastně demonstruje fungování sociálních sítí. To, jakým způsobem na nich existujeme a jakým způsobem získávají naši pozornost. Protože všechny ty krátké noticky mají jenom úzce vymezený prostor, na kterém nás musí zaujmout, a my si je čteme a v podstatě ten román odpovídá takovému tomu klasickému scrollování, kdy projíždíte sociální síť, občas zavadíte o nějaký příspěvek, přečtete si ho, protože vás zajímá, o čem tam autor toho konkrétního tématu mluví, a tohle to vlastně autorka v rámci té knihy kopíruje. Zároveň tam poukazuje na nejrůznější banality, které jsou se sociálními sítěmi spojeny, protože spousta těch drobných noticek, z níž je román složen, je povrchní, plytká a neodkazuje se k ničemu jinému než k tomu virtuálnímu světu. Ukazuje na to, jak
úzce vymezený okruh lidí dokáže pochopit konkrétní příspěvek, protože se jich potenciálně týká, ale těm ostatním neřekne vůbec nic. Zároveň je tady ale ukázáno i to, jak rychle odumírají různé trendy a že to, co ještě ráno bylo totálně vyhypované, už večer nemusí vůbec nikoho zajímat. Je potom hrozně zajímavé, když se překlene ten román do té druhé půle, kde už nabývá vrchu ta reálná realita a vy najednou můžete číst extrémně silný příběh, řekla bych až lidského utrpení, který má obrovský potenciál na vás zapůsobit. A tím spíš, že si uvědomíte kontrast té ohromné vážnosti toho, co se nám může dít v životě s tou povrchností těch sociálních sítí, které jsou jenom pozlátkem, na kterém se neukazuje nic, co nechceme, aby ostatní viděli. V podstatě ta první část, to je takové to líbivé a pozlátkové, co chceme prezentovat, kdežto ta druhá část, to je to niterné, ošklivé, vážné, to, co většinou chceme schovat, protože máme pocit, že to jednak nikoho nezajímá, jednak do toho nikomu nic není a jednak se s tím musíme nejdřív sami srovnat, abychom vůbec mohli mít sílu to prezentovat. Mám pocit, že v rámci toho románu se objevuje ohromná spousta poměrně zásadních témat. Ten kontrast povrchnosti sociálních sítí a vážnosti reálného života strašně dobře funguje a vlastně pro mě bylo extrémně zajímavé si tenhle ten román přečíst. Čím mám trošku problém, ale to vlastně není chyba toho románu, je spíš to, že mně přijde jako dílo s velmi krátkou životností. Nejsem si totiž úplně jistá, jestli za pár let tenhle ten román bude mít ještě co předat dalším generacím. Může se stát, že ano, ale v tuhle chvíli je to pro mě tak nějak produkt své doby, který vypovídá o nás, o naší generaci, o tom, jakým způsobem my žijeme, ale nemá nějakou velkou vypovídací hodnotu pro lidi, kteří nemají sociální sítě ve svém každodenním životě. A mám pocit, že pro takové lidi nebude až tak vypovídající a možná jim nebude mít úplně co říct, tím pádem pro ně možná nebude ani čtenářsky zajímavý. A nedokážu posoudit, jestli za pár let tahle ta kniha těm generacím, které přijdou po nás, ještě bude mít co předat. Tak jako tak, bylo to velmi zajímavé čtení s extrémně silným příběhem, který jsem si velmi, velmi užila a knížku doporučuju, ale upozorňuju, určitě nesedne každému. Tohle je prostě jeden z těch románů, o kterém to naprosto přesně vím. No a než se přesunu k dalšímu losování a k dalším barvám, které byly v následujícím týdnu, tak se vrátíme k barvě z týdne prvního, a to tmavě zelené, protože já jsem v rámci 3. dubnového týdne v rámci společného čtení sáhla po The Inheritance Games, která česky vyšla u nakladatelství Joly jako hra o dědictví, a musím říct, že to pro mě bylo velmi příjemné překvapení. Já jsem tu knížku četla v angličtině, protože jsem si ji pořizovala už před delší dobou právě v originále a tím pádem mě přišlo jako nesmysl pořizovat si ji teď znova v češtině předtím, než si ji přečtu. Takže jsem nejdřív sáhla po té anglické verzi a musím říct, že jsem byla velmi příjemně překvapená, protože tahle ta knížka má strašně originální zápletku a navrch je velmi dobře napsaná. Vy tady můžete sledovat osudy hlavní hrdinky Avery, která se z ničeho nic stane miliardářkou. Velmi bohatý filantrop ji totiž zmíní ve své poslední vůli jako výhradní dědičku veškerého svého majetku a má jenom jednu jedinou podmínku. To, že musí jeden rok vydržet na rodinném sídle, kde spolu s ní bude přebývat i zbytek rodiny. Pochopitelně, že nikomu se nějak zvlášť nezamlouvá, že by všechno, co toužili získat pro sebe a v co doufali, že na to mají nárok, měla zdědit dívka, s níž nemají nic společného, kterou vůbec neznají a o které netuší, proč jí starý pán všechny ty peníze odkázal. Avery sama nemá nejmenší ponětí, proč byla dědičkou zvolená právě ona. No a na tomhle je postavená celá ta zápletka. Ona ve společnosti 4 bratrů Hawthornových odhaluje tajemství jejich dědečka a toho, proč byla za dědičku zvolena právě ona. Celá ta kniha je plná nejrůznějších šifer, hádanek a celé je to o pátrání po pravdě. A vy na základě toho poznáváte hlavní hrdinku, poznáváte minulost celé té rodiny, to, jakým způsobem jsou tam nastaveny jejich vzájemné vztahy, co se stalo a co je ovlivnilo, a zároveň postupně rozplétáte celou tu záhadu okolo Avery a okolo toho, proč právě ona se stala dědičkou.
Podotýkám, že v první knížce se to nedozvíte. Ale co tak vím a co jsem slyšela, tak by to mělo být vyřešeno v druhém díle, takže potom rozhodně hodlám sáhnout, i když nevím kdy. Každopádně zpátky k tomu příběhu. Čte se to extrémně rychle, protože to má velmi krátké kapitoly. Tím pádem ty stránky utíkají úplně bleskovým tempem a navíc si to po celou dobu udržuje napětí, protože autorka je schopná vás neustále překvapovat novými a novými odhaleními, které nečekáte. Faktem je, že takové to úplně nejzásadnější odhalení, kterým to celé končí, pro mě úplně překvapením nebylo. Já jsem tohleto vlastně čekala, ale požitek z četby mi to neskazilo a vlastně mi až tolik nevadilo, že jsem tohleto dokázala uhodnout, protože to pro mě spíš potvrdilo fakt, že autorka má celou tu kompozici velmi dobře promyšlenou, že ví, o čem píše a že všechno, co je tam zmíněno, má nějaký smysl. Zároveň mě v rámci toho románu strašně bavily charaktery, protože autorce se podařilo vykreslit velmi rozdílné postavy, které často mají něco společného, ale zároveň se extrémně liší. Velmi dobře je to vidět hlavně na čtveřici bratrů, který jsou každý trošku jiný, ale přesto mají určité věci, které jsou společné pro ně pro všechny. Mám pocit, že ve chvíli, kdy to budete číst, tak si každý najdete svého oblíbence z různých důvodů. Já svého oblíbeného bratra mám, prozrazovat vám ho nebudu, protože jsem docela zvědavá, jak to s ním dopadne v pokračování, ale to nic nemění na tom, že každý z těch bratrů je výjimečný, má trošku jiné charakterové vlastnosti, ale navzájem se perfektně doplňují a celá ta rodina velmi překvapivě funguje jako extrémně konzistentní celek, který drží pohromadě, který se pere za to, co je pro něj důležité a navzájem se chrání, protože ani pro hlavní hrdinku, ani pro členy rodiny Hawthornu není nic důležitějšího než rodina jako taková. Celé to vyprávění je velmi svěží, má skvělou zápletku, která je neotřelá, protože se až tak často neobjevuje. Fakt je, že teď nedávno jsem narazila na knížku, seriál, něco takového, které mělo úplně tu stejnou zápletku. A za boha si nespomenu, co to bylo, budu muset zapátrat. Ale každopádně pro mě to bylo první seznámení s tímhletím tématem a tím pádem jsem si to extrémně užila. A i když jsou tam nějaké drobnosti, které bych autorce vytkla a nějaká potenciální romantika, kterou bych tam vůbec nepotřebovala, tak mě to bavilo a těším se na pokračování, do kterého se hodlám určitě pustit ještě v letošním roce. Ono by snad letos mělo vyjít i v češtině, ale já ho mám v angličtině, takže se do něj pustím v originále. No a teď už pojďme k poslednímu týdnu, kdy byla vylosovaná poslední trojice barev, a to bílá, šedá a červená. A já jako ostuda jsem zvládla zase jenom jednu jedinou barvu z téhleté trojice, a to bílou. Přečetla jsem si životopis princezny Diany. Diana, její skutečný příběh, což je životopis, který vznikl ještě za princeznina života a v té době byl docela skandální, protože svou otevřeností a upřímností vyvolával dojem, že princezna na něm musela spolupracovat. Ono to tak s největší pravděpodobností skutečně bylo, nicméně v té době s ohledem na Dianino postavení nesmělo být nic podobného potvrzeno, protože by to způsobilo ohromný skandál a možná i proto se ta kniha stala takovou senzací. Já musím říct, že to pro mě bylo velmi zajímavé čtení, byť tam mám nějaká ale. V první řadě mě na tom životopise vadilo to, že se nedrží úplně přesně nějaké chronologie a že občas má tendenci skákat z místa na místo. Vy v rámci něho můžete sledovat Dianu v podstatě od jejího narození nebo minimálně od raného dětství až na začátek těch 90. let, kdy už se manželství s princem Charlesem stalo víceméně minulostí a oni našli nějaký konsenzus o rozchodu, který byl pro ně pro oba výhodný. Nicméně v rámci těch nevím kolika 20 let, které jsou v rámci té biografie zachyceny, se dost často skáče z místa na místo a ne vždycky to dává smysl. V jednu chvíli tam máte Dianino dětství, pak přeskočíte někam jinam, vrátíte se zpátky a pokud nejste s událostmi v královské rodině úplně obeznámeni, tak se v tom velmi snadno ztratíte. Měla jsem z toho pocit, že autor vlastně předpokládá, že čtenář má určité elementární znalosti o britské královské rodině, že ví, jaké poměry tam panují, že i ví, kdo je kdo,
a díky tomu si dokáže spoustu těch věcí spojit. V rámci té biografie se totiž i objevuje celá řada jmen, u kterých musíte mít nějakou základní znalost, o koho se vlastně jedná, protože autor skoro nic nevysvětluje, skoro žádné jméno neuvádí na pravou míru, aby vám vysvětlil, kdo to vlastně je, jaký je jeho vztah k princezně nebo ke komukoliv jinému z královské rodiny a nechává vás v tom plavat. A tím pádem, pokud o britské královské rodině vůbec nic nevíte, tak se v tom velmi snadno můžete ztratit. Druhá věc, která mi na té knize vadila, je, že je trošku jednostranně zaměřená ve prospěch Diany. Já určitě nechci tvrdit, že její manželství byla procházka růžovou zahradou. Všichni víme ve světle všech možných okolností a věcí, které byly po její smrti odhaleny, protože přece jenom už je to nějakých 25 let, tak samozřejmě všichni víme, co se v rámci královské rodiny v té době zhruba mohlo dít. Ale i tak jsem měla pocit, že Diana je v rámci té biografie neustále stylizována do role oběti, která musela trpně snášet ústrky svého okolí. Ano, do určité míry to tak bylo, ale to, jakým způsobem jí autor straní, je až přehnané a občas to ve vás vyvolává pocit, že kdyby ona sama projevila trošku snahy přizpůsobit se, něco změnit, něco přehlédnout, tak by to všechno mohlo být úplně jinak. V podstatě z toho máte trošičku pocit, že autor Dianu glorifikuje úplně zbytečným způsobem. Já jí nechci ubírat všechny možné zásluhy, které měla, ale myslím si, že tak, jak je v rámci té biografie zachycena, je ta gloriola až absurdní. Na druhou stranu jsou tam ale velmi dobře postiženy její psychické problémy, především ty spojené s poruchou příjmu potravy, i to, jakým způsobem se ona je rozhodla řešit a to, že v tomhle ohledu je ta kniha extrémně upřímná, mám pocit, může pomoci spoustě lidí třeba si uvědomit, že taky mají problém a že to není žádná ostuda a že by ho mohli začít řešit. Tím pádem v tomhle ohledu tu celkovou upřímnost té biografie oceňuju, ale nemyslím si, že by Diana musela být stavěna až na takový piedestal, jak to z celé té biografie vyplývá. Třetí věc, kterou ale zazlívám spíš překladu než autorovi, je potom to, že to je místy docela kostrbaté a nečte se to úplně dobře. Já jsem s tím překladem popravdě docela bojovala a myslím si, že to skutečně je vina překladu, protože některé věci jsou tam přeloženy úplně absurdně. Z nějakého pro mě nepochopitelného důvodu tam je ku příkladu kapela Beatles několikrát zmíněna jako brouci, což je sice nějaký úzus, který tady u nás existuje a ano, o Beatles se někdy mluví jako o broucích, ale vlastně není důvod pro to, proč by to muselo být tímhletím způsobem přeloženo, když naopak některé jiné věci, třeba tituly a tak podobně, zůstávají nepřeloženy. Tím pádem, co se toho překladu týče, tak jsem s tím trošku bojovala. Zároveň mě přišlo, že by to chtělo trošku pořádnější redakci, která by třeba dokázala odstranit anglicky znějící české věty, protože mně přišlo, že překlad občas zanechává ten klasický anglický slovosled, nepřevádí ho do češtiny a v důsledku toho potom vznikají různé krkolomné větné konstrukce, které nejsou pro nás jazyk přirozené a tím pádem se i špatně čtou. Nemyslím si v žádném případě, že by ten životopis byl špatný. Myslím si, že se v něm můžete seznámit se spoustou zajímavých okolností týkajících se Dianina života. Už jen tím, že je to kniha, která vznikla ještě v době, kdy žila a že je to kniha, do které ona s velkou pravděpodobností mluvila. A ona je vystavěna na základě jejich vzpomínek a líčení. To stojí za to, ale dejte si pozor, abyste se v tom neztratili. Ať už z důvodu překladu nebo nějaké té chybějící chronologie a dalších věcí a je potřeba na to nahlížet trošku střízlivě a nebrat celou tu glorifikaci autora až tak doslova. No a mám tady poslední knížku. Ta nebyla tak úplně v rámci barevného čtení, respektive ano, ale nebyla to žádná vylosovaná barva, protože jde o knihu od Přírody podřadné, která má černou obálku a tím pádem v rámci barevného čtení mohla fungovat jako žolík. Tahle ta kniha je v podstatě souborem esejů nebo možná spíš kratších studií, které mají nějakým způsobem demitizovat věci okolo žen, okolo jejich postavení a okolo toho, jak na ně společnost nahlíží. Jak už sám ten název napovídá, tak autorka se snaží
poukázat na nejrůznější vědecké teorie, které v minulosti vznikly o ženách a o jejich podřadnosti a vyvrátit je. A to prostřednictvím jiných vědeckých faktů. Na té knize je velmi sympatické to, že autorka nemá tendenci obhajovat ani jednu, ani druhou stranu. Spíše vám předestírá argumenty obou dvou stran a nechává na vás, abyste se rozhodli, jak chcete. Nicméně ta její argumentace ve prospěch žen je velmi přesvědčivá, už jen proto, že je podepřená výzkumy a tím, jak se konkrétní výzkumy mýlí. Samozřejmě nějakým způsobem ta kniha je tendenční, protože autorka je žena a snaží se poukázat na to, že zařazování žen jako podřadného pohlaví je nesmysl, ale pořád je co nejvíce objektivní, jak jen to jde. V rámci té knihy jsou zmíněny všechny možné teorie, které mluví ve prospěch rozdílů v pohlavích. Můžete se tam dočíst o tom, že ženy mají menší mozek a v důsledku toho musí být méně inteligentní, o tom, že ženy jsou spíše emočně laděné, kdežto muži jsou racionální. Teorie o tom, že mužskou přirozeností je být promiskuitní, kdežto ženy jsou věrné a nemají tendenci k přelétavosti. Je tam spousta podobných teorií, se kterými se setkáváme, protože patří k naší kultuře a patří k tomu, co slýcháme. A autorka všechny tyhle ty teorie bere a podkládá je různými výzkumy vědců, ať už mužů nebo žen, a snaží se ukázat, co na nich potenciálně je a není pravdivého. Ve výsledku tak z té knihy vyplývá především to, že postavení ať už muže nebo ženy je z velké části dáno kulturními okolnostmi a prostředím, ve kterém existujeme. Že mužství nebo ženství je víceméně nějaký společensky daný konstrukt, kterému my se podřizujeme, ale kromě nějakých biologických znaků to není něco, co by bylo od přírody dané, že nikdy není napsané, že pokud jste žena, tak vám nesmí jít matematika a technické obory, nebo pokud jste muž, tak nemůžete brečet u smutného filmu. Je to vlastně strašně střízlivý a strašně oči otevírající pohled na vědu jako takovou, na to, jak moc se v minulosti mýlila v ženách, v jejich mentálních kapacitách, v tom, čeho všeho jsou ženy schopny, a je tam vlastně krásně demonstrováno to, že základy vědy posadili muži ne proto, že by ženy byly neschopnější, ale z toho důvodu, že muži velmi dlouho ovládali společnost a nedovolili ženám do určitých oblastí přístup. To znamená, že ženy v politice, ženy ve vědě, ženy na univerzitách dlouhou dobu neměly vůbec co dělat, tím pádem neměly šanci do toho vývoje promluvit. Je tam velmi často ukázáno i to, jak rozdílné můžou být výsledky nějakého výzkumu ve chvíli, kdy ho provádí muž a kdy ho provádí žena. Autorka tam víceméně ukazuje, že ženy vědkyně mají tendenci vybírat si jiné okruhy a jiná témata výzkumu než muži vědci. A že i zároveň ty výsledky se mohou už předem stáčet k tomu, jaká jsou očekávání konkrétního výzkumníka. Ne snad, že by ti výzkumníci je úmyslně falšovali, ale je to spíše tak, že když má výzkumník nějakou teorii, tak bude hledat důkazy, které ji podtrhávají, případně které ji vyvrací, ale nebude se snažit hledat nějaké jiné důkazy. Tím pádem, když to uvedu na konkrétním příkladu, pokud se někdo rozhodne vzít si jako tu hlavní teorii, kterou potřebuje prokázat, že muži mají lepší matematické znalosti a schopnosti, bude sledovat ty důkazy, které podtrhují právě tuhletu jeho teorii, a nebude si pak už všímat toho, že ty důkazy jsou neprůkazné, nebo že ta odchylka je tak malá, že vlastně potom ve výsledku to všechno neprůkazné, bude se prostě soustředit jenom na to, co může podtrhnout to, co chce dokázat. Pro mě bylo čtení téhleté knihy extrémně zajímavé. Strašně jsem si ji užila, protože oceňuju tu autorčinu mravenčí práci s prohledáním nejrůznějších teorií, s jejich prověřováním, s jejich dáním do souvislostí, a především oceňuju to, že nemá tendenci soudit a nemá tendenci čtenářovi vnucovat svůj vlastní názor. Prostě vás nechá, abyste si ten názor udělali sami, a to mi bylo extrémně sympatické. Samozřejmě, že ve prospěch toho, že se mi ta knížka líbila, mluví už jenom to, že je o ženách a že
dává ženám právo na naprostou rovnost s muži a já sama jsem žena, tím pádem se mě to osobně dotýká, ale myslím si, že je velmi kvalitní a že stojí za to si ji přečíst, protože si rozšíříte obzory v mnoha ohledech a nejspíš se dozvíte i mnoho nového a zajímavého. Tak a to by už pro tenhle měsíc bylo všechno. Víc knížek jsem přečíst nestihla, něco málo mám ještě rozečteno, ale to vám tady ukážu zase až v květnu. Můžu vám jenom prozradit, že mám v plánu v tom měsíci ještě číst další knížky, které by normálně spadly do barevného čtení a které jsem nestihla, protože jsem si řekla, že když už, tak to splním komplet a i ty další barvy si ještě dočtu. No ale každopádně, jaké barvy to budou, tak to uvidíte až v dalším videu a pro tohle to bude pomalu všechno. Jako obvykle dole v popisku videa budete mít odkazy na recenze u mě na blogu, kdyby vás zajímalo trošku podrobněji, co si o nějaké konkrétní knížce myslím. Zároveň tam budete mít odkazy i na moje sociální sítě, takže já budu moc ráda, když mě kdekoliv začnete sledovat, na Facebooku, na Instagramu, na blogu, když mě začnete odebírat tady na YouTube. Budu ráda, když mi v komentářích dáte vědět, jestli jste třeba něco z toho četli, chystáte se, zaujalo vás to, případně mi dáte nějaká knižní doporučení. No a já děkuju, že jste se na tohle video podívali a budu se na vás těšit zase příště. Takže se mějte krásně a ahoj.